Ahoj, děti! Strana 35 je zakončena pátým cvičením, což je cvičení, které byste mohli vyřešit samostatně. Zkusíte to? Takže si přerušte video. Nebojte, řešení si porovnáme. Čím jste začali? Čtením. Nejdříve čtení, zadání celého cvičení. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Potom jste si přečetli zadání té úlohy. Ve škole se prováděl průzkum, kolik žáků nosí do školy telefon. Výsledky průzkumu jsou znázorněny na obrázku. Je více žáků, kteří do školy nosí telefon. Je tam otázka. Měli jste pravítko? Ano, měli. Potrhli jste si otázku? Potrhli. Tak a nyní jste pokračovali ve vyplňování toho zápisu. No a tady žádné číslo není, museli jste jít do grafického znázornění. Takže nosí telefon, nenosí telefon. Nosí telefon 10, 20, 30, 40, jsou tady čtyři desítky a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jednotek. Takže nosí do školy telefon 49 žáků. Nenosí telefon 5 desítek, že, takže 51 žáků. Tak, máme porovnat. Takže tyhle desítky jsou stejné a tady je pátá desítka, což je víc než čtyři desítky. Takže 49 je méně než 51. Takže do školy nenosí více žáků telefon. Tak, a teďka, jak bychom měli opravdu odpovědět. Je více žáků, kteří do školy nosí telefon? No není. Telefon do školy nosí, ale méně žáků. Tak já napíšu tuhle tu větu. Telefon, velké T na začátku věty. Telefon školy, do školy, tam je tvrdé i, podívejte se, no, do školy, to jsem našel tady, nosí, tam je měkké i, nosí, méně žáků, ano, to jsme zjistili tady, nosí, méně méně žáků. Žáků. A jsme na konci věty. Tečka. A teď mě zajímá, jak to vyřešili. 49, 51, 49 je menší než 51. Jo, a tady napsali dokonce, to není. Do školy nosí telefon méně žáků. No, obě dvě odpovědi, jak ta moje, tak ta Tady zapsaná jsou správně, každé trošku jinak. Došli jsme ke stejnému závěru. No a teď mě napadá, vynosíte do školy mobilní telefon nebo ne?